Tak to nejsem jako anarchista. Nepiju, nemám to rád, nekouřím. Nemám to rád. Miluju svoji fabriku, práci a prostě jsem spokojený. Je to kamoš, ze slažíka. Báro, nebav se s nima. Uchyláci. Počkej. Báro, Jak to se mu vypadá? Půlvátý, upitě ráno. Jsem od půl. Ale a že my neumíme. Probáro, ty vole. Že my neumíme probáro, ty vole, jako. Cože, to? To by museli chtít, že? já tam mám ACDC. Čuráci. A nevíš, no to jde. A tak... Vás mladých, tak to tady moc... Kolik má Harakov jako takhle obyvatel, jakoby těch skálových jakoby obyvatel? Tisícovky jenom, tak to musí znát, ne? Ale já ho znám, ale musela vidět. A má husté ty nadybáky. Ale fakt husté. Ty Čuráci. co já mám. Stírám se. Prostě, on má takhle blondětý vlasy. Ale já taky nevím, já jsem ho musela vidět. Promiň, vole, si to přijel. Do prdele, vole. Ticho. Jak je vlastně, Holuba, tohle je vrátě. tak jo, ne. Holubu. To mám rád. Hele, myslíš si? On je docela hulič, ne? Myslíš, že bude vzhůru? Na hulí? Nevím. A hulíš? Brčko. Ne? Kedisko a takhle. No tak já taky ne, no. Mě potom špatně. Počkej, já ho zkusím najít, ne? Mám tady to je, ale... Což je telefon? Proč? Abych tam zavolal. Báro, tak Pojď to. Barčo. Což je telefon? Barčo. Baru. Pojď, fotečky. Hej, nalezte jí za bar. Jak se jmenuje? Barča? Bára. Báro. To mám rád. No, přesně takhle ty fotky. Prostě si to museli vnutit. To bylo všechno. Ale znova. Ne. To není třeba finančák. Mám tě prej. A je mi prima. Nezajímaj. Nezoufá. Fároše si Domů potahám. Řekni, že tady za tu šanci. pátý, běžte domů. Řekni to. Tohle jsou všechno kopie od Hondy, tohle. Až tam nakonec. Řekni to a oni půjdou, jak slušní pejsci půjdou domů. Co to? Yamaha, kopie od Hondy, tamhle, taky Yamaha. Ale nejdem domů. Kawasaki, vole. Řekni, běžte domů. Ivane.
Tak ta písnička, znáš to ne? Oni Ivan, půjdou. Ivane. Řekni jim, půjdem domů. Ne, to- to neříkej, počkej, Vymáhá. ještě neblázní. Ještě nejsou ani švíry. Ale věř tomu, že budu. Báro, neblázní v kuse. Ano, Ne. 4, 4, 5, Báro, a teď byla písnička. 7, 7, 8. dobré. Já si nehraju Báry prst. Tak schválně, ne, tak schválně, ne. Já jsem s tím klukem tyhle 3 roky nemluvil. Pánové, Co chceš? kdybys fotil, vole, něco, ale ty fotíš. A kecá, lidi, já tam mám ty prsa. Ne, to je prsa, to fotíš rád. No, co mám dělat? Právě, bro. A teď si dáme. Já rád sahám. 200, 200, 300 místa. Honda! Yamaha! To je brutál. Jak se by zakladal ty kloky? Teď si pojďte zaspívat. Bude regionální písnička. Jirko, šupně vedle. Kluci, pojďte zaspívat. Regionální písnička. Jo, bude. On mi to nebere ten kokot, ne? Já ji nemám telefon. Ale já už to nedržím, já už nemám seru. Kokotan v zůse.